Tak, krásný den všem. Je tady pondělí a já tady hnedka první pondělí v únoru mám hosta a tím hostem je Lenka Krejčová. Lenka je lektorka mindfulness, takže dneska se dozvíme něco o tom, co to vlastně mindfulness je. Dobrý den, Lenko. Dobrý den, Martino, a dobrý den všem, co se dívají nebo budou dívat. Ano, jsem lektorka mindfulness, děkuji za představení, zároveň jsem facilitátorka emoční první pomoci metodou Emotion Aid a frekventantka gestalt psychoterapeutického výcviku. Tak a dnes tady si budeme povídat o mindfulness, tak já na začátek bych jenom řekla, co to vlastně je, protože ne každému to je známé a těm, který to je známé, tak stejně ty definice jsou různé a lidi si pod tím představují někdy trošku odlišné věci, tak já řeknu, jak chápu mindfulness já. Do češtiny se teda nejčastěji překládá jako všímavost a je to schopnost. Je to schopnost, kterou má každý člověk, schopnost uvědomovat si, co se se mnou děje v přítomném okamžiku. Zastavit se teď a tady a právě si všimnout třeba, jak se teď cítím. Jo? Jestli mi je příjemně, nepříjemně, jaký ten pocit je třeba, jak bych ho nazvala, jak poznám, že se zrovna cítím, kde v těle to mohu vnímat, jo? Že někde se mi něco třeba svírá, nebo naopak tak jako roztahuje, že někde je tíha, lehkost, brnění a nespočet dalších možných různých tělesných věmů, tak toho si můžeme všímat, nebo svých myšlenek, co mi jde zrovna hlavou a tak no, smyslu toho, co je kolem a díky tomu více nebo plněji prožívat přítomný okamžik tím, že taky se v něm zastavím a můžu si vzít třeba nějaký předmět, třeba napadá mě kytku a nějakou dobu být jenom s tou kytkou a dívat se na ní vlastně jako očima, nebo pohledem, který je nějaký jako nový, čerstvý, který není úplně jako zatížený tou minulou zkušeností, jako očima třeba malého dítěte. A to potom můžou být velmi, velmi zajímavý prožitky, to, co se nám začne dít vlastně, když se takhle v té přítomnosti zastavíme a s tou realitou kolem nás nějakým způsobem pobudeme chvíli. Já se asi zeptám hnedka na začátku, jak jste se, Lenko, dostala zrovna k téhleté metodě? Co vás na ní zaujalo? Aha, jo. Já jsem odmala mě zajímal buddhismus a východní nauky, potom později jsem šla studovat filozofii a religionistiku. A zároveň jsem se potýkala s depresemi, s úzkostmi a ve chvíli, kdy na mě kdysi na Facebooku se mi objevila pozvánka právě na kurz mindfulness a jsem si tam přečetla, že to je nějaký přístup, který vychází právě z buddhistické meditace, z vipassany a zároveň, že je velmi účinný při léčbě depresí a úzkostí, tak jsem se tam přihlásila. A mělo to úžasný dopad na můj život. Potom začala jsem pravidelně každý den meditovat a vnášet právě všímavost i do toho každodenního života. A zároveň to bylo v době, kdy jsem vysadila po 10 letech antidepresiva. Zároveň jsem teda chodila na psychoterapii dlouhodobou, takže nebylo to jenom, že bych začala meditovat a věnovat se mindfulness, ale byla tam i ta psychoterapeutická péče. A můj život se tím obrovsky změnil, takže co se týká jeho kvality. Pomohlo mi taky se zbavit závislosti na alkoholu. Jsem hodně jsem pila v té době. Potom jsem si jednou zameditovala po tom, co jsme přišli z hospody, tak vlastně jako ten náraz na to, co se se mnou děje, co se mi děje v těle a jaký se objevují myšlenky, které jsem si v té meditaci právě všímala z role nějakého jako pozorovatele, který to vidí z nadhledu, tak mnou proběh nějaký jako otřes, nebo byla jsem z toho velmi zhnusená, vlastně jaksi
tím pitím a kouřením, jak si ubližuju a jak mě bolí plíce a stahuje se mi žaludek a motá se mi hlava a od té doby jsem abstinent. No, to je další takový jeden z vlivů, co na nás mindfulness může být, že používá se i třeba při léčbě závislostí. A celkově to je metoda, která snižuje míru stresu a pomáhá nám pracovat se svými emocemi, se svým prožíváním. Existují nějaké vědecké důkazy o tom, že vlastně mindfulness funguje? Jo, to mám na mindfulness moc ráda, protože já jsem poměrně jako racionální člověk a pro mě je to jeden jako z aspektů, po kterým se dívám, zda tam nějaké ty vědecké podklady, jaká vědecká evidence je. A mindfulness je v tomto velmi dobře podložená. Aktuálně existují tisíce vědeckých studií, kteří ukazují právě různé benefity, které mindfulness může mít na náš život. A i vlastně vznikla ve vědeckém prostředí, no, v té podobě, která je sekularizovaná, která není závislá na náboženství, tak jak ji přinesl Jon Kabat-Zinn na konci 70. let, tak on právě se věnoval, už nějakou dobu se věnoval té buddhistické vypasáně a zároveň to byl lektor jógy a pracoval v Massachusetts na univerzitě, ke které je přidružená lékařská klinika, kde léčí lidi s chronickými bolestmi zad. Ale v tu dobu tam měli velké množství lidí, kterým se nedařilo žádným způsobem od té bolesti pomoct. Nefungovaly jim léky, ni žádné jiné dostupné metody v té době a jemu povolili vytvořit 8týdenní kurz, kde on vytáhl to jádro buddhistické vypasany a pacienti tedy tím 8týdenním kurzem prošli a to, co se stalo po těch 8 týdnech, bylo úžasné. Oni sice stále měli bolesti, řada z nich je měla nižší, ale pořád tam nějak byli, ale to, co se změnilo, byl jejich postoj vůči té bolesti. Takže to, co jim do té doby ničilo život, protože tam byly pocity prostě zoufalství, lítosti, vzteku, bezmoci, jo, prostě velmi náročné věci, tak oni tu bolest začali vnímat jako ne něco, co jim ničí život, ale něco, co prostě je v nich, co je nějaký proces, který se v nich odehrává a se kterým oni můžou pracovat. A tu míru toho, jak to vnímají, ten odpor, který tam je, tak vlastně s ním pracovat. A ve chvíli, kdy tam začalo docházet k přijetí toho, že to je, jak to je, tak ten odpor vlastně jako mizel a s tím i ty nepříjemné pocity, které s tím byly spojené. Takže to mělo obrovský vliv na kvalitu jejich života. To je úžasné. Když vezmeme, že většina z nás jsme teda nějaký začátečníci tady a chtěli bychom začít pracovat nějakým způsobem tu mindfulness, tu všímavost integrovat do našeho všedního života. Tak jak začít? Možná čím nejmenším je možný začít, aby jsme to nepřepálili. Nejmenší jsou skvělí jenom zastavení, jo? Na chvilinku se během dne zastavit, na minutu a chvíli si uvědomovat svůj dech. Jo? Může to být 5 vědomých nádechů, výdechů, může to být všimnutí si toho, co zrovna vidím, co zrovna slyším, co zrovna cítím nosem, jakou mám chuť v ústech, čeho se dotýkám. Jo? A to může být fajn začátek, takové to jako zastavení, protože my často jedeme na to jako autopilota našeho, jsme ve schonu. A kolikrát si ani nevšimneme, že jsme ve stresu a že třeba už to je na nás moc a potom to nějak jako zaregistrujeme nebo začneme brát vážně až ve chvíli, kdy třeba se začíná objevovat syndrom vyhoření nebo nějaké jiné potíže. A ta praxe zastavování nám může pomoci v tom si fakt jako každý den na chvilinku tak jako zkontrolovat, jak mi vlastně teď je, co se se mnou děje, položit si otázku, jak se cítím právě teď, jak se má moje tělo právě teď, jaký myšlenky se objevují právě teď. Já jsem zrovna teďka v kurzu mindfulness. Chodím v Praze do centra Lávka a vlastně teďka v úterky a teďka v úterý máme 5. lekci vlastně z 8. A já to jako přijde mi to, že to je hodně náročný,
tam už po nás jakoby chtějí, samozřejmě, jako proto jsme tam přišli, nějakou, oni tomu říkají formální a neformální praxe. A tu v té formální praxi, kterou třeba v ideálním případě bychom mohli dělat třeba až půl hodiny denně, což jako si člověk říká půl hodiny denně, to jako není jako zase tak jako náročný. Tak mně to teda jako přijde hodně náročný. S čím se setkáváte nejčastěji, když už opravdu lidi zkoušejí něco takhle trošku, dejme tomu, jako víc systematičtějšího, víc těch minut za den? Co je nejčastěji ten problém, na co nejčastěji naráží? Objevují se nám různé překážky v meditacích, jo, právě ve chvíli, kdy člověk medituje víc než 5-10 minut, tak začnou mít tendenci se právě objevovat a často to může člověka odradit, jo? Protože si začne říkat třeba, to není pro mě, nebo mě to nefunguje, jo? Ale v tu chvíli je důležitý mít tam právě nějakého průvodce, někoho, kdo mi pomůže pochopit, co se třeba děje a i namotivovat třeba proto v tom pokračovat. A co se velmi často děje, tak jsou myšlenky, jo? Že se objeví strašně moc myšlenek a pokud tam je představa, že ty myšlenky by v meditaci neměly být, nebo že by tam měl být klid, nebo že ta meditace by měla vypadat nějakým způsobem, pokud tam jsou tady ty očekávání, tak potom vlastně nám to může připadat hodně náročný, když se to tam objevují a když tam mysli třeba hodně jako zahlceno a teď tam ta myšlenky jako lítají všude a mně nejde vůbec se soustředit na dech, furt na něco myslím, tak tam hodně může pomoct to si brát to tak, že prostě že ty myšlenky jsou součástí meditace, jo? Že to není špatně, že se tam objevují, že my je můžeme vzít do hry a udělat z nich taky vlastně ten objekt meditace. A místo na soustředění na dech se v tu chvíli třeba soustředit na ty myšlenky a všímat si, že ta myšlenka v nějakou chvíli se objeví, nějakou dobu trvá, nějakou dobu zase odejde, jo, nebo si všímat takových jako metamyšlenek, ty bývají velmi zajímavé, jaké máme myšlenky o myšlení, a obzvlášť pokud jsou hodnotící a třeba se vyjadří k tomu, jestli nám to jde nebo nejde, tak toho si jako všimnout, jenom si to pojmenovat, že teď se objevila myšlenka a vrátit pozornost zpět k tomu objektu, který zrovna v meditaci máme, často to je dech, nebo prostě vrátit se k těm instrukcím. To může pomoct. Ale tak jsou to právě myšlenky. Potom to může být to, že se mohou objevovat různě jako nepříjemné pocity v těle, různé tělesné věmy, které třeba nás můžou i děsit, jo, nebo a tam mi přijde důležité zase si v tu chvíli to brát tak, že prostě co tam je, to tam je a my to jenom pozorujeme a že to jsou nějaké důležité informace o tom, co se s námi děje právě teď. A že ty věmy by tam pravděpodobně byly, i kdybychom nemeditovali, jenom bychom o nich nevěděli. Nebyli bychom s nimi v kontaktu, oni by se potom, to je vlastně nějaký způsob, jakým s námi naše tělo komunikuje a informuje nás o tom, že třeba něco se děje, že někde překračujeme své hranice, že máme nějaké potřeby, které třeba nejsou naplněné a dává nám to najevo těmi tělesnými věmy a my v běžném životě je právě nevnímáme často, jo? A potom se to projevuje až nějakými nepříjemnými symptomy, který už nejde neslyšet. Jo? A v té meditaci máme právě příležitost s nimi pobít a trochu je prozkoumat a třeba s nimi i vést nějaký dialog, na něco se jich zeptat, jo, a tím dostávat právě nějaké informace zevnitř nás. Jo. Je to nějaký jako jiný kanál, než když o věcech jenom přemýšlíme, tím, že se napojíme na svoje tělo a na jeho signály. No, ale tak to je to, co může člověka odradit, jo, že vlastně meditace nemusí být příjemná a velmi často příjemná není. Jo. Ale je to v pořádku. To je to, kdy dochází právě k nějakému růstu, k nějakému posunu nebo třeba k nějakému léčení. Další, ještě napadla překážka velmi častá, kterou taky zažívá určitě každý, kdo medituje nějakou další dobu, tak je nuda, že to může být, že prostě se můžu strašně nudit, jo.
Tak to taky je to součást meditace, jo? Obzvlášť pokud třeba potom jedeme na nějaký meditační retreat, na nějaké ústraní, kde se medituje třeba 12 hodin denně, několik dnů za sebou, tak tam můžeme zažívat jako velké stavy nudy. Ale pro tu práci s nudou je zase fajn vlastně z ní udělat, opět jí vzít do hry, jo? Vzít jí do té meditace. Já se nudím a dát si tam postoj zvídavosti. To je zajímavý, co ta nuda je. Jo? A jak já to poznám, že se nudím? Jo? Podle čeho? Projevuje se mi to nějak v těle? Nebo se jako, jo? A vlastně to začít prozkoumávat se zvídavostí, se zájmem a ta nuda vlastně tím zároveň se tím rozpustí a zmizí, protože se tam objeví ten zájem. No, já myslím, že jako povídejte, Lenko. Ještě mě napadly pochybnosti. Určitě, že začnu pochybovat o tom, jestli to vůbec k něčemu je, proč já tady prostě sedím, teď už tolik minut, jo, když bych mohla, nevím, dělat něco užitečnějšího. Že to jsou myšlenky, které se nám mohou během meditace objevovat, tak tam je fajn mít na to nějaké jako odpovědi na tady ty pochybnosti, které se mi tam objevují. A zase, že je to normální, že je to prostě normální vlastnost mysli, pochybovat o tom, co děláme, a my těm myšlenkám můžeme i třeba poděkovat, jo? Že vlastně oni mají jako zájem o to, abych nestrácela svůj čas, abych dělala prospěšné věci. Ale zároveň jim nemusím jako naslouchat, nemusím se řídit tím, co ty moje pochybnosti říkají, ale můžu si na to odpovědět, proč to dělám. Jo. Protože vím o těch benefitech, protože zažívám i to dobrý během meditace, protože vidím ty výsledky potom ve svém každodenním životě a podobně. Já jsem právě chtěla říct k té nudě, že to už jako je něco, co mi přijde, že jako v těch našich životech už skoro jako nemáme. Jo, kdo se jako dneska nudí? Jo, podle mě, jakmile by taková jako myšlenka, že se nudím někde brnkla, tak všichni otevírají telefony, jo, a už prostě zaplňujeme tu nudu, což je možná škoda. A že někde jsem četla, že je důležitý, aby se třeba jako děti dokázaly nudit, protože v tom se pak jako nacházejí najdou prostě věci, ke kterým by se normálně nedostali. No a co se týká těch dětí, co mindfulness a děti? Jo, mindfulness se používá i pro děti, nebo taky v zahraničí, především v západní Evropě, v Americe existuje řada programů mindfulness pro děti do škol, třeba i tady u nás některé, nebo několik jich je. Mně to přijde jako fajn nástroj k tomu, aby děti získali nějakou důvěru ve své prožívání. Jo? V to, co se jim děje, co prožívají, že to je v pořádku, že všechny ty emoce, které se nám objevují, jsou v pořádku a že se můžeme postupně učit potom jenom nějakým způsobem kontrolovat to naše chování, anebo pokud nějaká ta emoce má příliš velkou intenzitu, tak ji regulovat. Jenom je důležité, aby pokud praktikujeme mindfulness s dětmi, nebo to nějakým způsobem předáváme, tak aby tam zůstalo zachovaný to, že je to hra, jo? Že je to zábava, aby tam nebyl tlak, aby my jsme netlačili na děti, že oni to mají mít jako nástroj k tomu, aby regulovali svůj vztek třeba, jo, protože to může velmi lehce potom dojít k potlačení naopak toho vzteku, takže brát to jako hru, jako zábavu, jako společně strávený čas. Existuje několik knížek, které vyšly i v češtině, Mindfulness pro děti, kde jsou různé jako hravé aktivitky, které právě může dělat ten dospělák s tím svým dítětem a užít si to společné bytí v přítomnosti, ale bez nároku na to, že to dítě by to mělo zvládat nějak. Jo, nebo své emoce zvládat nějak, protože nemá na to zralý mozek. To dozrává později. Takže to je vlastně jako taková jako malá stinná stránka, která tam může být, pokud bychom to používali a na to dítě příliš tlačili na to, co mu ještě nedovoluje jeho fyziologie.
Jasný. Říkali jsme, jak to, že přemýšlíš o něčem jiném, máš se teďka soustředit na to, jak dejcháš, koukáš, kde se lítá. Jo, to riziko tam vidím. Když už se nějakou dobu snažím používat třeba nějaký ty prvky z mindfulness, jak pozná člověk, jak obyčejný člověk pozná v tom životě, že dělá nějaký pokroky, že se nějak jako posouvá? Teda děkuji za otázku, to je zajímavá. Ideálně na tom, že se začne cítit líp, jo? Že se začne cítit líp po čase v tom, že do života se začne vnášet více nějakých prvků radosti nebo takový jako plnosti, jakoby i ten svět kolem nás začal být taky jako živější, barevnější a tak i to naše prožívání, že tím, jak lépe rozumíme tomu, co prožíváme, tak si potom všímáme už třeba jako když se začne objevovat nějaká emoce, tak si ji začneme všímat už ve chvíli, kdy je ještě malá, jo? Než naroste do nějakých obrovských rozměrů třeba. Tak to může být jeden ten tak jako aspekt, kdy už vidím nějaké pokroky na sobě, že zachycuju už jako jemnější náznaky té emoce, než když je úplně vystřelená někam do výše, a že také začnu rozlišovat i tu emoci do šíře, jo? Že může mít různé odstíny, jo? Toho, jak se zrovna cítím. Tohle mě napadá. A taky je taková jako více nějaké jako lehkosti v té životě, že si častěji u něčeho řeknu třeba no a co, jo? Že vlastně tam mám více častěji se mi daří mít nadhled na to, co se děje, a nenechat se s tím tak jako stáhnout, jo. No, tady se asi nabízí otázka, která není úplně lehce zodpovědatelná, možná vůbec. A to je, jak dlouho to bude trvat? Řada těch výzkumů, které jsou, tak ty byly jako nadimenzované na ty 8týdenní výcviky, buď MBSR na všímavosti založené snižování stresu, nebo MBCT na všímavosti založená kognitivní terapie a další, takže ty často vychází z těch 8 týdnů. A už po těch 8 týdnech jsou zřetelné změny na mozku, jo? Když máme pomocí různých zobrazovacích technik fotku mozku před a fotku mozku po, tak některá místa tam jsou aktivnější, některé spoje tam jsou pevnější. Takže už po těch 8 týdnech se něco děje. Jo. Ale jinak mindfulness je celoživotní záležitost, je to neustálý proces, neustále to jít v tom dál. Jo. Tak. No, v těch programech, co byste jmenovala, tak jestli se nemýlím, tak v nějakém z nich, nebo prostě v něčem podobném, se ale tyhle vlastně praxi museli věnovat nějak 2x 45 minut denně, že jo? Ano. Takže je potřeba, asi obecně bych řekla, že bude potřeba prostě trpělivost. No. A samozřejmě asi taky ta pravidelnost v té snaze o nějaká ta cvičení. No. Jo, rozhodně. Ono, když někdy čteme všechny ty benefity, které mindfulness přináší, jo, teď je to odrážka, všechno, tak člověk z toho může mít dojem, to je všelék, jo, to mi pomůže úplně se vším, jo, jsem zachráněna, mám mindfulness. Ale tak to není, jo, je zatím, musíme mít hodně trpělivosti, hodně vytrvalosti a nějaké jako takové, ale laskavé disciplíny, abychom na sebe nebyli příliš jako přísný, příliš netlačili, ale zároveň to měli nějakou rutinu, že máme potom stanovený nějaký čas pro meditaci a ten každý den dodržujeme.
V těch programech to bylo právě 45 nebo 2x45 minut, ale my si můžeme dát třeba 15, jo. Je to různý. Tak si zjistit, co mě vyhovuje a kolik do toho já chci dát. A podle toho s tím zacházet a pak ten čas i přizpůsobovat tomu, jak jdu dál životem a svou praxí. Tak, Lenko, na závěr nás pozvěte. Já nebudu říkat kam, vy nás to řeknete. A ráda bych vás pozvala do mé výzvy, která je zdarma, jmenuje se Začni s Mindfulness, bude probíhat na Facebooku, v uzavřené facebookové skupině, koná se 12. až 15. února a bude to příležitost si právě poslechnout více o mindfulness, ale i si zažít vedené mindfulness meditace a různá cvičení do každodenního života, právě ty neformální praxe. A tak si to tak ošahat a zjistit, jestli to je to, čemu byste se třeba chtěli i vy věnovat dál. A odkaz asi dáme do komentáře potom. Odkazy budou v komentáři, odkazy budou potom pod videem. Tak, Lenko, já moc děkuju. Doufám, že Lenka vás, co se díváte na tohleto video, tak vás namotivovala, abyste zkusili tady tu věc. Tak, asi takhle to řeknu prostě. Na začátku vždycky musí být ten první krok toho rozhodnutí. Vyzkoušet třeba něco nového, co, jak jste slyšeli, má i vědecké důkazy o tom, že může dobře pomáhat té naší psychice. Tak, Lenko, ještě jednou děkuju za vaši návštěvu. Já moc děkuju za pozvání.